Tak čau lidi, vítejte u nového videa, dneska je to video ze hry Metin 2 Zephyros World, mé jméno je Phoenix a dneska je tu se mnou Mike. Zdarec. Si povypínám v prohlížeči sračky, no. Že by si skoupil věci? Když mám peníze. Tady máš 500 yangů. Au, dobrá. Jo, mám nemám, jo, já to jeden jank. Prostě jako nemůžu, Tak pojď do skupy. Už se budu teďka do skupy. To nemá cenu, protože mi to bude dávat méně XP. Přijmi to. Tak čemu to bude? Asi Dělej. XP. Bude to dávat stejně. Nebude to dávat stejně. Tak jde rovnoměrně rozložení. Hotovo. XP. Jo, to. Jinak omlouvám se za to, že uslyšíte trošku klepaní na klávesnice. Hlavně sbírej yangy. Tlačí. Ale to jméno se ti povedlo. Bordel, tam nejsou pláště. Ne, ty si musíš koupit obchodnice. Už mi jaký pláště? Já mám 3. Ty už jsi vypotřeboval? Já jsem neměl ani jeden. Musíš dostat. Je 20. Ty mě expíš, to je fajn. Tak pojď XP taky. Mně došly pláště. Vidět to. Pojď na Metin tamhle. Já nemůžu toho vyvolat. Já už můžu vyvolat. To není divný, jo. Hm. Sakra, mě si zamotal mikrofon. Mě to pe... Aha. Vidíte, bude princip. Slyšíš mě furt? Já slyším tě furt. Okay. A už je to zničené. Díky, že mě spíš. Tak pojď na ten druhý. Nedávej si to do HPčka, ale do pohyblivosti. Mhm. Na tom už pak nesejde, víš co, když budeš mít 250, tak stejně budeš mít nějakých, já nevím kolik tady je max statu. Tak 125 asi zase, no, Já jdu do města si udělat věci a pak explit. No tak ještě ne, potřebuji 5 mega. Kolik máš mega? Co? Kolik máš mega? 1 640 000. Já 2,6. Opouštím skupinu. Tak. 25 přesně. Nechci vidět, až to dotočím, kolik to video bude mít, ty vole, giga. Kilobajtu, no. Chtěl to jsem být říct, hodně. ne? No, tak minutový video má 2 giga. No to víc. Když to natáčíš, já to, když natáčím ve 40 fps, tak to má víc. Já to natáčím na 60 fps. Jak vypadá nějaký hezký vějíř. Hardware min od 120. Tak si vezmeme zvon od 120 na sebe. Tak, teď přemýšlím. Oni tady mají ten, jo, to je smrt. Co? Tak, čepel, ježíš, co to je, tanče, co se zahalít. Co, ono je to ve slovenštině. Jaj, lamská 250 mě zabila. No, jinak. Možná nějaký informace, co budu asi já natáčet. Nebude to jenom Metin určitě, budou to i jiné hry. Uvidíte časem, Já jakože... chci natáčet Mafii 2.
Já třeba Call of Duty, různý Někdy si můžeme zahrát spolu. Hitman Absolution bych mohl, a já nevím co ještě, další různý metiny. Můžu jen otázku, to by to komprozjede s natáčením? Co? Třeba nějakou hru s natáčením ti to komprozjede? Jo, to jo. Bravo. Aspoň některý, s kterým natáčím, jako mu rozjede natáčení. Mm, Hej, pláště. mám 3 mega. Ježíš, já nemám na pláště. Nechtěl bych. Stej 3 mega, nebo 2. On 2. Letající talisman, pomoc draka, to je kritik, ne. Já mám jako je 71 statů k dispozici, 72. Čeho už jsem 33 a Co, jak jsi to udělal? co, jak jsem udělal? 32. Já nevím, že kolika to seš ty. 22. Nejde. A mám ještě 8 plášťů. Teleport, údolí Siron. Buff mám na jednice, dává mi 39,7. Ježíš, on mě stunul. Tak mám pro tebe ten luk od té 200. A pro sebe hůl od 107. Mhm. Aha, tak u orků to bez brnka nedám. Ty prachy by mohly chodit přímo do inventáře. Kolik se level? 35. Koupím pláště. Ježiš, to je to město, ho. Líbí? Celkem jo. Počkej, co tady? Strážce návsi to nepotřebuju, útěsy, ninja, si holčičí, tady ten, na to stojí mega, nebudu Dám utrácet. si ty fialový vlasy, ty máš luxus. Ale nebudu teďka asi zbytečně utrácet. Nemá cenu. Tak si jdem udělat zatím prozatímní bonusy. Já si asi určitě na blízko kouzla, co? Tak no asi. Nebo jestli chceš být na luk. Nevím, ne. A tohle... Si do těch bonusů házím samý kraviny prostě. Třeba... Ježíš. No třeba tohle a do náušek. Jinak co jsme mohli říct o tomhle serveru?
Max level tady je 250, je to PvP server, jak jste už poznali podle bonusů. A dál nevím. A typu, že nás někdo zabije. Tak jo, to žádný bonus ještě neletím. Jo, tak mě zabili. Tebe taky. Mhm. Hej, tohle suru bych zabil s tím mým surou, který je 60. Excalibur je už od 120. No. Ten si může vzít od jedničky. Aha, kde ho vezmu? Koupíš? No počkej, Excalibur ne, to nevím. Ale takovou sekeru koupíš je od 120 a nasadíš od jedničky. Meče. Tady jsou od 120 dračí sekera za 360 000. No a nasadíš ji od jedničky. Aha. Já mám Počkej, zbraň, kup si díky jsou- od 120. Tady jsou od 140 a od 120. Tak ber od 120. 140 nendou, co ještě? Ne. Jsou brutální. Dobrý Martin, že? Tak jakože rychle začínají, no. To je... Tak jsi měl zase pravdu. A měl zase dobrý, ne? Ale nemají tady luk od 120, to mě vadí. Nepotřebuješ. Se mi to nelíbí. Tak, válečník. Ninja. Jak to vypadá, tak se Od tu kolika, Lex- lol, ten Havang stojí 0 yangů. Korej si nemůžu dát. Nejde ti koupit? Nebo co? Ne, koupil, stojí 0 yangů, ale... Ježíš, já si protočil 6. 7. bonus. Black Havang, ale ne, to nejde. Co si tady stojí ten Black? Ježíš, zase jsem to protočil, kurva. Ty jsou věci, tyjo, taky divný, to jsou z Hamru jsem viděl. ty. Myslíš ty šperky? Jo. Boží, co? Hm. Za chvíli XP na jedno místo, který ty neznáš. Ježíš, povídej, dělej, ve. To dobrý, no. Mě nechtějí být ty... hezký díky. Tak si myslím. Koukej na něco. Koukej na svůj kritik. Počkej, kolik poznám dám, kolik mám kritik. Inventář a tam máš kritik. Jo. 388. Mají bufy. Teď jsem dostal 10 mega. Od koho? Je to týpka. Ty jsi ale žebrák posraný. Já vím, no. Tak potřebuji peníze. Za to bych tě normálně zabanoval. Premium výbava. Ej ty vole, ale běž do rytí. Debilní suralo, tady ta premium výbava. To si jenom můžu nasadit, když mám ten level? No, když si Gold. ta 200. Tervence, ve, tady mi začnou bojovat před ksichtem, ve. Ach jo. Premium výbava, to není nic od jedničky. Hej ty ve, veď do řití. Debilní sura. Ach jo. Hej, pojď na námko. Co? Pojď na námko. Počkej minutku, kameny ducha. Jo, kde jsou ty sračky, abych se dal na 5? Stojí to 5 mega. Mám 10. Stačí jeden a mám všechno na P? Jo. Aha. Aha, no tak šaman tady není tak moc výkonný, jak jsem si myslel. Item shops. A kde to je? Jo, tady duchový kámen, že? Odkryje všechny schopnosti. Mám to. Lesklá kulička. Ono ti někoho... Já jdu na H2. Proč? Tak já to tady nebudu ve ty mě budou jebat. Nenadávej. No tak budu muset, protože mě to štve tady to. 126 000 HP. Hm.
Tak asi nám dávat do HP, do rychlosti. Hej, hlavně, že? obrana Var Ninja Surashama 25, 25, 25, 25. Mám si dát všechno do toho, do pohyblivosti, ne hlavně. Jo. Přesně 100 mám, pohyblivost. Hej tvé, ať držití ten sura. Pardon, že nadávám, ale mě to vážně vadí, tady to. Tak jdeš H2, H3, Cigánky, není H3. tak H2. H2. No, tady nikdo není, pojď taky H2. A kde se expy? Tak, a co tady mám? Tady jsou na ty vole, to stojí 50 yangů ze CD předmět. 150 Ne, a tady 100 000, to je úplně levný, ve. Neříkej. Teleportační drak, k čemu to je? Ty a tím se můžeš teleportovat blik. No jo, magický kámen. Tady ta kulička, počkej, co se... To bude fungovat asi jak elixír, ne? Ne. Nevím, nechám to tady zatím na ty úrovni. LOL! Že by? Co? Ne, škoda. Já jsem koupil hlvank za 0 yangu a teďka mi to napsal, že ho chci prodat za 2 mega, už jsem myslel, že mám bug. A prodal za 2 mega? Ne, neprodal, nejde to. Prsten warp. Jej. Zklamanej? Peněženka. Stojí 0 yangů a co to? A teď jsem našel dobrý způsob vydělávání. Jak? Peněženka za 0 yangů a dá ti 10 000. Aha, a dává ještě mramory. Tak to je pecka. A počkej, mramor. Kolik Prodáš se za dalo? další. Mramor prodáš za dalších 10 000. Kolik se levil? Já 35 a neexpí, počkej. 40. Jsi trapnej, jo, tak ty expíš. Nějaká obouručka z pásy. Jaj, to je tahle. Je to zatím jedno. Expim na tajném místečku. Blízko. Tak. Je 14 000 nasek, ježiš, to je trapný. Potřebuju špé kouzla. Dej mi 5 mega. Nedám ti nic. Nechceš mi nic říct, tak ti kašlu. Co to je toto? Ježíš, bílá perla, k čemu mi asi bude. Tak. Mám 6 mega. A to jsem to nevyžebral. Mně je to jedno, nemusíš mi to říkat. Žebračko. Herbito, Metinland, tak. Kam jsi šel? Někam do Metinlandu. Šmejde, to je to moje tajný expiště. Bože, a teďka ještě kam mám jít, že v tom Metinlandu. Mám svoje místečko. Ty nejsou žádný, ježiš, mě do řečí s tím místečkem. $500 až 550 útok, dobrý. Jak málo, ne? Já 5000 až 5000. No.
To je takový nezábavtej ty metiny. Já už můžu dávat do HPčka. Kolik mi dává teď kritik? Není to na Pčku a 500. Hmm. Ty se nechce zobrazit životy toho metinu. Buď mu nic neberu, anebo nevím. Aha, já tomu metinu nic neberu. Za 26. Lol. Jak jsi to udělal? Co? Já tomu nic neberu, Driádám a ničemu. Jsem mrtvej. Jak jsi to udělal? A co? Že takový damage, že máš. Nevím, ten buffer. Jo, já si říkám, že já jim nic nedělám, že ten metin. Já si tu ničím metiny 90. Aha, já dávám metinu od 70 170 damage až kozy. Já beru metinu 90 14 000. Hele, padnul mi luk od 180. Chceš ho? Třeba. Nic, takže Jestli slyšíte Skype, tak za Skype se omlouvám. meče. A já si vezmu to. Aha. Sakra. Tolik Yangů na zemi. Hej, funguje pick-up bot i na Yangy? Jo, funguje. Jo? Když chceš zase hackovat, jo. Ne. To není Mě hack. štve, že já jim nic nedělám, ty vole. No, takže jsem zpátky. Trošku mi to spadlo. A mikrofon si dám trošku blíž ke mně, jak jsem slyšel z videa. Tak. Tak jdem si zkusit se stýlovat ty Yangy. Hej, jo, funguje. Se sbíráme si Yangy ze země. A jsem level 65, když tak, jak jsi se ptal. Kolik jsi level ty? Já? Hm? Teďka 42. Aha, 70 už. Jestli chceš, aby tě to hodně explod, tak běž na metiny 9D. Bych rád, teď bych si to tam dával. Ještě dávám 28 na ránu. Já si dám dodat bonus, já mám 4 mega. Tak, 120. Teleportační dráček. Díky zelené. Hej, mám pro tebe díky. Tak. Mám si dát item shop, že jo? Tady si koupit to za 400 pade.
Hej, 875 na kritik. Hmm. Aha, mám ve zbraní pohyblivost 250 a 250 ZB a silný proti lidem a proti surům. To bych tam měl nechat, ne? Nevím třeba. Bych mohl dávat trochu víc, ve. Počkej, do toho dám ještě tady to. Hej, super, padla mi vodní hůl od stopade. Aha, a ještě jsem do toho teďka dal inteligenci a to je mi k ničemu. A životní energii. 28 000 západ, ježiš. Ale to já budu experimentovat stílet, do ničeho nechci dát bonusy, nebudu tady počkej, tady tak a koupím si už nějaký brnko, který si udělám na větší level. Jaký si mám, no tak koupím si asi ten hwang za 0 yangu od 80, nebo šelko. Šelko je od kolik? Od 89, ale Tak to radši šelko. ale on má mý obrany a to je plus 9. Tak nevím, je to Má jedno. 190 a toto má 350, je to plus 0. Já Tak do si toho kup naru- třeba hva. No, hlvánk, no, tady mám. Plus 0 je za 0 yangu, jak nebudu trácet tam. Udělám 100. Kolikátka si? Já? 45. 81. Hm. Pak zkusíme PvPčko. Bez těch buffů tomu beru docela málo. Hej, mě padnul rododendron. Už mě těch spej nebaví. Děláš kozy, ty vole, já jsem do toho dal tak 10 mramorů a furt mi to nevychází. Mě to nebaví furt otvírat ty peněženky. No, konečně. Šestiúhelná Ano, pokladnice. Životní energie z B na Yangi a ta inteligence se mi tam nelíbí. Si jdu udělat pečka. Kolik máš mega? Počkej, síla, int, ne, nechci. Já 4,5. Já 40,5. To nechci tu debilní inteligencí. Tak, to je lepší. Síla je lepší než inteligence, ne? To se mi bude hodit víc. Tak. A dolů. Hej, víš co, dáš mi buffy a já tam půjdu, jo? No, ne. Chci vidět, kolik budu mít kryty, když budu mít to plus 9. Ta pečko. Ježíš, do prdele! Co udělal? Dal jsem si to léčbu. Dračí moc. Sakra. Co? Mám 1200 na buff. Aha. Já jsem ten hwang dal a už je od 90. A už se nedá vylepšit. Co to je za kravinu? Kolik ho máš plus? Plus 0. Plus 0 jsem ho dal na další. Královský oblek a už se nedá dát navíc. Tuto položku nemůžete vylepšit. Super, jo. Já si teď jdu dělat nové věci. A do se pokusit teda. A sorry za moji židli.
Takže doplňky. Ty krásu, zlatý štít, luxus. Víš, kolik dává zlatý štít průmku? Kolik? 490. Ej, ty to není možný, já ani ten metinum od 40 nic nedělám. Já jim dávám 1700 damage. Ty čekaj, já si dodělám boniádu za tebou, jo? Já jsem H2, jo, ale Oh. Metinlandu. Když mi dáš bony, tak bych tomu měl dávat víc asi určitě. Teda bony. Buffy. Aha, nemusím ani jelíkovat, oni mi nic nedělají. Jenom to musím být. Amen spěchu +2. Já tady ničím metiny z 45. Super, když něco dává. No, tak jsme zpátky. Vylezla mi sem mamka. Ty to fakt nedáváš? Ne, jim dávám 1700 na ráno. What the fuck? Tak si udělej ty bonusy, kurva. To si mi nechce teďka. Pojď mi prostě dát ten buff. Počkáš, až budu stejný level a pak už si můžu dělat, vole, nějaký debilní bonusy. Pojď H2 do Metinlandu, prosím tě, já jsem tady na začátku. No, dám ti 2 moje věci. Jaký 2 tvoje věci? Na PVM. To zatím jako já nějak nepotřebuju, spíš mi musí dát buffy a být chvilku u mě. Až udělám nějakou tu 110, pak si můžu jít go to peddler. Já ti nebudu čekat, až budeš 110. Co? Ježíš, to je hnedka, dáš ti buffy. Ani já nejsem 110, takže nasrát. No já 110 já nevím, prostě tak budeme spolu expít, bože. Ale prostě nikde. Já jsem teďka 56, ale dávám to za prokletě pomalu, vole. Au. To au. Zabili mě. Tvoje, jak dlouho už natáčíme? Nevím. Mně to ani nevadí, když tak to rozpůlím. Na části, ne? Klidně. Ježiš, mě bolí rameno. Krávo, ten má tu zbraň velkou, jak nevím co. Jdeš za mnou teda? Dělám si bony. A tam se kámošek, kde vemu expát. Píč. Expert prej nikde neseženeš. Hej, mě to do toho štítu nevíde a do té helmy. Co? Inteligence. Potřebuješ inteligenci? Jo, ty jsi sura. Šaman. Ne, šaman vlastně. Ka. Prej dost rychlý. Ha. Inteligence a příšery mi vyšly poprvé, super. Takže H2. Jo. Takže lidi, teď bude menší střih na přechod na H2, takže 3, 2, 1. Takže... Kde pak si? To je jen na začátku. Ale přesune se na 90. Ježišmarja. Teda jestli si uvidíme, až mi dáš ty buffy, jak to budu dávat teda. Tak. Ty už seš tam? Jo. Pojď rovno. Třeba z něho už tak náhodou. Kritik mi dává 1110. Kde seš? Když jsi tady.
Aha, já tu mám 2 věci, ve kterých není 6-7. Hej, kde seš? Na začátku. Aha. Sedni na koni. Budeme expit. Sedni na koně. A ježíš, nebacha se. Čum. No, jdem. Zkus mi dát ten buff, jestli tomu budu brát, fakt. Čum na svůj kritik. Počkej. 1090. No, zkus to. Furt 5000 na ránu. Tohle si nasaď. Počkej, až to zničím. OK, vidíš, a to je vole na Suri ten. Vidíš, a to ještě jako vypadá tak na Suri, vole. No, teď to zkus. No, už 6000, to je dobrý, no. Stačí si všude dát takhle do všech věcí tu pohyblivost. Já jdu s tebou, pojď. Nebudeš mi čoři metiny. A nejdu do Já skutky. to prostě nedám, vole. Už nějak spít. Ne, nebudu. Pojď sem. Stůj. No. Stůj, sakra! Co máš? Já to ono. Chci vidět, jak si dáš 90 metin. Já si nedám 90 metrů. Tak tam nejezdí. Budu tady, kolik to je smrtí, no. Stačí. Ale až mi dojdou buffy, tak budu sedět za mnou. Já za tebou nepojedu. Ježiš. Ten jezdí tak pomalu. Jsem tu, spadlo mi to. Šmetýnek. Až budu 90, tak tomu budu brát jak něco. Mi to spadlo. Já udělám aspoň 90, můžu si dát to prko. Taky potřebuji 90. No, ježíš, mě zmizly buffy. A ještě jsem šel H1, tak to kašlu. Tak si jdeš udělat ty věci. Musí to udělat, prostě. Já tě nebudu bufát furt. To prdele, co mi to spadlo za meč? Obouruč bojovníka. Já už čet vojovníka. ...85, ještě 5 levlíčků. A můžu nasadit štít, bodky a helmu. Čtyři levely už jen. Jsem 80, já 10. Co? Já 10 level. Proč 10? Ještě jsem 80. Nějak rychle, ne? Já to dám i bez toho jako, ale pomalejš, protože... Počkej.
87. Už jen 3 levely. 90 to asi zakončím, tenhle díl. Já pak taky půjdu. Kam? Tak kámošem. Je zas na tu píčovinu. Tak jako, jestli si myslíš, že nějaká hra má šanci na free to play hru, tak nebo že nějaká free to play hra má šanci na nějakou placenou hru, tak to pochybně. Má no. Ne, ty ještě k tomu. A to než udělám 90. Gulíčka. No. Poslední level. Zase mě to kýklo, hej, tak to seru. Tak to je problém u tebe, mě to netýká. To není problém u tebe, to je zajímavé, že už asi 10krát spadlo. Ale dobrý jinak. To je natáčení, mě nepadá metin. Ten metin sám o sobě padl. Ne, jakože mě vždycky to dohodí do lobby. Samo o sobě, prostě furt dokola. Obou ruč Kentaura. What the fuck? Udělám 90 a zkusím, kolik budu brát. $85 korun do města. To jsou šmejdi, prej průmka 490 a průmka je 30. Já už se těším na průmku. Kolik tomu beru? 17 000, no, stejně málo. Chceš moje staré věci? No, pojď. No, tak tímhle bych tenhle díl ukončil. Takže čau. Herec.